Před 2 dny jste byla sražena černým autem. A od té doby je váš manžel nezvěstný. My jsme si ale uvěřili, že ve vámi udané lokalitě není žádná nehoda hlášena. Viktorie, kde je můj manžel? Podívejte, vzhledem k tomu, že jste cizí státní příslušnice, předáme váš případ kolegům. Kolegům? Státní bezpečnost. Doktor Skála. Velký odborník na rusáky. Viktor zmizel. Nikdo s tím nic nedělá. Nikoho to nezajímá. Ani policajty, ani ambasádu. Víte, bylo to docela citlivá věc. Bavila se s tou ženskou. Co říká, je to důležitý. Miss Kalava? I have to find my husband. These are complicated times. You're not going to help me. Budem potřebovat odposlech do bytu. Defenzora. Nic na papíře. A nenapadlo vás, že třeba zmizel schválně? Vy jste ho do ničeho namočil, že jo? Marie, pochopte. Tady nejsme v Londýně, jo? Vždycky za váma může někdo být. Nothing's going to change. Because we're going to actually fighting communism now, aren't we? What then? Russia. Bez dokladu se mnou nikdo pořádně nebaví. Nemůžu vůbec nic zjistit. Chápete, že bych vás tím ohrozil? Celý 3 roky čekáme jenom na tuhle chvíli. V Polsku to už běží. Něco se semele a půjde to. Kde skrývá se Viktor Skála?